Čuse z Švrejka a dneska Švrejko se z dalšího točení na tajnačku. Dneska si lidi se znova zahráme Zombies, pokud si to pamatujete, před nějakýma dvouma týdnama jsme je asi nějak jako vydávali. A dneska si prostě zahráme se zombíky, kde budeme teda muset přežívat právě před nějakýma hordama zombíků a musíme prostě se vždycky dostat dál. Nicméně máme tady dneska novou mapu, takže doufáme, že se vám to bude videjko líbit. A určitě, pokud chcete další točení na tajnačku, jo, zas o tom nevěděli, tak určitě hoďte like a když tady bude prostě klasický 800 lajků, tak to bude fakt skvělý. Jo, ale tentokrát myslím si, že o tom ani vůbec celkově nevěděli, takže jde super. Ok, hej, Zombies, můžem? Ok, jo. Takže hele, Bad Blood after crashing into the country. To bude venku někde. Nice, tak to je dobře. Tak okay. Můžem, hele, dávám to tam. A máme tady druhou mapu, nice. Já boxuju do practice domy. Practice dumy? Střílej do toho, střílej do toho. Zabijem to. Jediná maky v tom rohu a takový to, co dělají. Ok, hele, je to takový jakože poničený město tohle. To je nabera, jaká vesmírná loď. Ne. Proč ne? Říkám, že hned. Jo, hned, já rozumím, že ne. Musíme ochránit maky, to je naším úkolem. Tak, já už jsem tady. Tak ne, tak už nemusíte. To je nějaká vesmírná loď. Musíme. Nabouraná do zdi. Tak jestli říkám, že vesmírná loď. Jinak, hele, co jsou tamhle ty dveře pootevřený, co to tady je? Vy tam se nemůžete nikam dostat, aha. Mansion musíme odamknout. Kolik to stojí? 500? To znej tolik. Ne, není. Já to koupím. Teda tady teda takový blbý, že nevíš, kde jsou takový ty, ty dveře, odkač chodějí ty zombíci. To je dobrý no jasně, max amo. Jinak koukám tady taky teda slimové. Můžeme mít jenom ty dvě zbraně. Tady chodí nějaký slimové. Jau, pozor. Slimové jsou na prd, no. Dobré. Nějaká, ještě ne, tady jsem ještě nic neviděl, podle mě až dál v tom menšnu možná. Jedině v festi. No, tak to zadě, tak se teda, jestli chvilku to koupit, spodu na to máš. Jo, ano. Jo, běž to koupit. Insta-kill. Já mám tady double gold, ale to zatím brát nebudu. On se potom baky despavne. No, teď chvilku. Helma, helma, helma a chestplate, tady je, za stovku, kupujte, nevím. Jo, jdu nahoru. Za stovku? O, počkej, great hole za 100 000? Proč to? Tady je věc za 100 000. No vidíš, a máte double gold. Dobře. Dá se jít sem, že jo? Jo, dobrý, to je. Koukám, že můžete jít do, tam jsou krypty jo, za 500, dobře. Ještě koupit. Teď ne, já si chci už kouknout, co je dozadu, co je tady. Tam nic není. Knihovna za 700. Na to nemáš. Tak já koupím, můžu koupit knihovnu. Tady je víčka, tady je víčka. Jo, koup. Tak já koupuju knihovnu, jo? Tady jsou goldové legíny za 400. Ježiště, tady mám týpky, který mají... Ty peníze jedou. Týpci, co mají sluchátka. Ale jo, tady peníze jsem mrtvej. Jedou. Je docela, jo? Maky, to už má skoro za 30. To jsou ty kůlkidi, kamo, to jsou ty kůlkidi s sluchátkama. Kůlkidi. Nebo ty bedvojové. Tak už má skoro 2000. No, šetřím. Dobře, tak a co ty krypty? Nechcete koupit za 750 je potom z druhé strany dungeon. Aha, tak to se bude farmit, co to? Vedali brokovnice. Kde? Jo, za 500. Já chci brokovnici. Kde seš ty? Já jdu nahoru. Ty bedbojové musíme zabít. Tady je balkon. Maki, pojď do knihovny, pojď. Pojď, já, puťa. A tady shotgunka. Ne, puťa. Já rovnou balkon. Kde je balkón? Pes, psi jdou. Zapte psi, balkón. Nechcete spíš do toho dungeonu, nebo tady do těch krypt, ty jsi tam za 500? Koup dungeon, když tak. Jo. Maki, koupíš to? A kde to je? Tady za mnou, po tady dolů. Já nevím, kde seš. Tady dolů rychle. A ještě... No, on ještě s tím. Pěkně, pavoušci. To byla ale blbost, co? On je podle mě vyvolává jeden ten týpek, on možná vyvolává. Co je tady dole v dungeonu? V dungeonu je Lucky Chesta, extra HPčka. Jo. Sniperka. Ok, jdu tam. A... To je sniperka. Ty budou undeadí úplně totálně, ty jo. To je sniperka. A pak je tady ironový helmet a chestplate. A potom se za 750, až to někdo budete mít, tak můžete otevřít do těch krypt a můžeme tady běhat do kolečka už. Ok, teď už je naše 300 000, ne? No, těch 100 táců, to jsem to je docela zvědavý, teda jako nechci říkat. Lucky Chesta tady je. A potom ty balkóny za 700, za 1000, jasně. Já chci ale za 500 shotgunu. Maky, pozor! Víčky, to jsou víčky. Jo, mám 500 shotguna, dobrý. Ježiš, je tady bička, už choděj. Jo. Insta kill. Kryptic. Dobrý.
Konečně to někdo nemá koupen. Na co? Na ty krypty. No ani na balkon. Tak karání něco. Jo, pak ještě jeden balkon, tak jsem zapomněl. Jo, krypta za... Počkej, já mám tady ze strany, mám kryptu za 500. Tak rád, mám zase takovou v pauči nějaký. Jo, ale jo, tady, a tady to zase 750 deponé bude stát propojení, že? Jo, myslím si, že jo. Tak jako? Já nemám peníze. Jo. Nikdo nemá peníze, víš? No, v tom dungeonu nechodí, já jdu ven. Mě zaspala obrazovka, víš? Taky může zaspat. Nemím. Ale nebude tady třeba nějaký power up, abyste dostávali prostě víc peněz z toho tak, třeba? Ale potřebuješ to otevřít, že jo? Double. Ale jestli třeba tady nebude něco ve stylu, že prostě budeš dostávat víc peněz z toho. Mi neříkej, že to prostě furt takhle bude dál takhle málo. Jak máš pak našetřit 100 000? Ne, tak že jo, jich půjde hodně. To jo, ale i tak. Si vím, že v minulém kole jsme těžko, horko těžko našetřili na ty tisícovky, no. Ale tak tak tady ty peníze jdou rychle, jestli Maky už měla dva táce. Mám Iron Man. Tak ale ona šetřila, vlastně od začátku nic nekoupila. Tak jo, to bylo tak podle do 5. kola, takže. Ne, ale já jdu koupit ty krypty z té první strany, jo, za 500. Já si jdu koupit sniperku. Dobře. Ona tam to dole dává docela. A nebo, Maky, nechceš koupit ty krypty z druhé strany? Jo. A můžem to procházet už. Já jdu projít ty krypty. Našetřete na balkon. Spooky atmosféra. Jo a pozor, tady je ironový legíny a botičky za 700. A potom taky vchod do balkónu znova. Takže budeme moc probíhat i balkónem. Tak jo, jsem v kryptách, kam teď? Jo, tady, 750, hele, tady. A nebo, no jo, propoj to, to bude možná lepší. Au. Tak. A pak je tady teda balkón za 1000, no. Kurňa, musíme propojit nějak hezky. Ježišmarja. Tak? Jo a já tady koukám, že speed za nevím kolik, za... Jo, potřebujete power, ten jsme taky než nenašli ještě. Ten bude plné, buď to v balkonu, nebo na tý za 100 táců. Asi... To si nemyslím, že za 100 tisíc. Ne, to mi neříkej. To ten za 100 tisíc bude podle mě nějaká bonusová místnost, jenom ne. To bylo ještě vtipný takový to, zaplatil si 100 tisíc, tak teďka ještě 50 tisíc, abys to nastartoval. No to by nebylo moc dobré. Hele, za 400 goldový, nice. Insakil. Dobrý den, pane. Dobrý den. Nemáte tu tisícovku někdo furt? Ne. Ne. Vidíš ji snad vpravo? No nevidím, ale... No tak, my ji nevyčarujem. Vyčkám. Musíš udělat čáry, báry, fuk, bude tam. Tak to sukus a když ti to půjde, tak nám dej vědět. Boss, pirát nějaký, ne? Asi. Pozor. Boss? Jo, to je boss. Jo, boss. Ale dobrý, jde po mně. No vidíš, už máš tisícovku. Já to možná koupím. Já to jdu koupit. King blbý. King slime. Hele, tak já jdu na ten balkon, jo? Já to jdu koupit. Jdeš to koupit ty? A ty koupuješ z jedné strany, ne? Já to jdu koupit ze spoda, takže. Jo, dobře, já tam jdu. Balkon, ukáž, jak to vypadá, co tam je? Nic. Jako vážně. Great Wall za 100 000. To tady má někdo diamantový meč. Jo, power switch. Kolik je power? 1000. No tak já dokoupit, já mám peníze. Okej, okay, tady máš. Jo, potom. Au, to je? Nějaký král tady. Ty mají diamantový meč. Jsem mrtvej. Pozor, jak je na toho krále. Ten král je nějaký těžkej. Jsem mrtvá. To je nějaký boss. Dobrý, je down. Na není. Mamo! Mimochodem musím říct, že mám fakt zajímavou postel tu mám, jo? Ne. Jo. S tím respekem mám fakt hodně zajímavou postel. Já proč mě nechce stříhat, já mám nějak šlo na... Tak nějak tím jsem. To nemůžu, já nemám. Jsem mrtvá. Nevadí. Tohle je nějaký těžký. Jen 5, neboj. Teďko musíme našetřit 100 000, by the way. Když se složíme, tak možná jo. A Ventalej? Kde jste? Oni mají diamantový meč, víš? Pozor. Sady srandu, ne. Teda ne. Teda jo. Tak co? Teda kolik máš mene? Tolik už, jo? Tak teďka by to měli tripla. Ježiš, teďka chodí celý v Ironovém tom. Ježišmarja, to co je? Já jsem se teďka tady koukal na extra weapon, že bych možná si koupil, ale nevím, možná... Spíš ten armor bych to viděl, já nevím. No já spíš taky ten armor, protože mě teďka možná Baba to bíjet. Isakil! Yes. Baba Yaga. Kurňa! Tak máme našetřit těch 100 000, to nejde. Kurňa. Nemáš nač. Já jsem v library. Maria. Jo, nahoře v library. Hele, fast revive kupu za 500, jo. Ale ta postel se jim hodně povedla. Extra health. Jako postel. Ne. Fuj. Max ammo jsem mohl vzít, ale už jsem to nestihl. Ne. Ježiš, teďka jsi zněl jak nějaká opice. Zajímavé bazuky. Ježiš.
Au, po mě jdou ty full iron. Já jdu po nich zezadu. Jo, zezadu. No, zajímavý, že Maki skoro celou dobu mlčí a pak najednou, když se řekne něco zezadu, tak najednou se ozve. No. Rifle ne. Kde je ten lucky, luck chesta? No, počkej, měla by být v dungeonu. V dungeonu? Ona ti tam píše, kde je. Počkej, já to hledám právě teďko, abych se právě chtěl sebrat. A já si vezmu už ironové věci, díky. Kde je ta věc na vylepšení? Čeho? Zbraně. To nevím, to jsme ještě nenašli. Ne. Komplé, great, velký. Odpal, dobrý, ty krásu, to budem tak. Jako už je to teda síla, no. Jako je, no. No mě se celkem vydělává dobře. A ty nic nekupuješ, ne? Jsem tam něco, jo. A máš armor třeba? Jo, je co. Zajímavý. Já už mám full aeronovej a ještě nějaký upgrade bych si chtěl koupit. A mě se zdošlo náboje. A dřív než na něco našetřím, tak mi dojde náboje. Vidíš, než jo. 15. round, ty krásu, no. Za chvilku už to začne být teďko maso, ne? Nechci říkat, ale všichni se, už jsme chtěli chcípnout, to je to jediné, co přežilo. I ty psi mě dávají, tyjo, skoro to, co to je. No, co máš za animal? No, ironovej. No, já taky, no. Vypadí pse. Bud černý pes. To fakt, ale taky česta, otvírám. Já, on je zvenku černý. Prosím, něco dobrýho. Zombie zapr zase, bože. Jsem tu tisícovku měl dát spíš na ty HPčka. Bude jak utrat svoje peníze rychle. No, že jo. Prostě, jak lakou koupí. To tak, Elder Gun, co to je? Berto, nevím, co to je. Co to je? Max Amo. Co to je? Pusto. To je OP docela, ne? Pomáhá to vůbec nějak? Se koukni Ečkem na to neč, kolik to dává damage. Spíš ne, chcípám. Co na já chci svoji gunu. Proč jsme všichni tady ztratili prachy? Jsem mrtvá. Já taky. Mám taky byl vědem, že teďko všichni chcípnem. Au, jo, dobrý. Já chci svoji gunu. To už nedostaneš. Počkej, tak najít na to Ečkem. Přes Ečko na to najít a uvidíš, co jsem mrtvá. Je toho tam hodně. Ale ta sniperka se tu mega vytlatí. Ona, že ho zabijí přes ostatní. A ještě k tomu dávat attack damage 30. Já mám plamenomet. Plamenomet nevím, no. To dává 15 damage, ale nevím teda kde. Blow dart. Proč mi to dává takový jiný, když štavený, ale tak to je aspoň, to je aspoň hodí poison. Pomalý je to. Ale k čemu mi to bude, že je to zpomalý? Nevím. Možná k ničemu, nevím. K čemu? Teda, já jsem mrtvej, ty krásu mi dají na 3 hity. A jdu tam. Fuuu, už to fakt těžké. To je docela hard. Jsem zase znovu mrtvej. Aha. Jo, okej. Pěkně. Jak je to možné? Já nevím, je to těžký. A kde máš sakra vzít těch 100 000? No nicméně, tady bych to lidi asi ukončil, doufám, že se vám video líbilo, pokud hoďte like a my se uvidíme, když tak někdy příště u nějakého zase točení na taňačku a nebo nějaký jiný minihry, to chápem se, tak zatím se mějte a čus.